Dámy a pánové, dobrý den. Mé jméno je Jaromír Hlaváč a jsem předseda neziskové organizace Cordial Musica, která již bezmála 10 let vám, posluchačům, přináší koncerty klasické hudby a zajímavé hudební projekty. V letošním roce bychom rádi nahráli a vydali CDčko našeho kamaráda, vynikajícího třebíckého klavíristy Kamila Ahmedyho. I když je tento projekt pro naše malé sdružení hodně finančně náročný, věříme, že i díky vám se ho podaří zrealizovat a zanecháme tak i pro další generace záznam krásné klavírní hry. Celý tento projekt můžete sledovat a také podpořit v kampani Hit Hit, kde naleznete ukázky Kamilovy hry a zde také naleznete zajímavé odměny, které jsme pro vás s Kamilem připravili. Pokud se rozhodnete tento projekt podpořit, moc vám za to děkujeme a věřte, že nám tím hodně pomáháte. Držte nám palce, sledujte nás na Hit Hitu a budeme se na vás těšit na některém z koncertů, které k této příležitosti budeme v říjnu